Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u příležitosti konání turnaje King's Cup a 115. výročí založení našeho golfového klubu. Nejdřív bych ještě pozdravil a přivítal zástupce města Mariánské Lázně, pana místostarostu Miloslava Belce, prezidenta České golfové federace pana Zdeňka Podejše, prezidenta golf klubu Hof Dietra Šelcla, prezidenta golf klubu Štětnán pana Wolfganga Wiese, čestného prezidenta PGA of Czech Republic Tomáše Kajsinga, čestné členy a pas prezidenty našeho klubu pana doktora Veselého, a samozřejmě našeho prezidenta Royal Golf Clubu Mariánské Lázně, pana Jiřího Pase. Na úvod předám slovo viceprezidentovi, panu Kirilu Kožukovi. Vážené dámy a pánové, dnes uslyšíme hymnu královských golfových klubů v provedení Západočeského symfonického orchestru. V roce 2017 hymnu královských golfových klubů poprvé představil guvernér provincie Quebec, ctěný pan guvernér Michel Dion, během oslav 150. výročí nezávislosti Kanady. Díky hymně dochází k symbolickému propojení královské golfové komunity po celém světě. Naša делегація, která се ослав віруч независимости Канады зучаснила, привезла ноти к тету гімні дому до Маріанських лазні. Дозвольте мені нині прочесть поздрав від автора гімни канадського складателя Стіва Бараката, урчений всім членам РГЦМЛ. Дорогі приятелі, сердечно благодарю к 115-му виручі Royal Golf Clubу Маріанські Лазні. Вельми рад би тіто славностні хвіли проживав сполу з вами. І через фізичну здаленість, яка нас обділує, будемо моці діки тоном гурби поцітити взаємну близькость. Міжнародні гімна Краловських Голфових Клубу зникли з тоги по з'єднанні 66 сквелих агардих інституцій по цілому світі. Є ще довжитейші є, що гімн репрезентує наші годноти якощо мелодніку голфу. Голф є пшатовстві. Голф є етикета, а уста. Голф є гирпост, дисципліна, а себевідомі. Голф є зділені єдинічних окамжиків з нашими найдражчими. А є ще много віць. Пшею вам надверну славу, а сквилу будовуцність Краловському голфовому клубу в Маріанських Лазнях. Сердечно ваш, Стів Баракат, Квебек-Сіті, 11 серпня 2020. Дякую. Thank you.
Dobrý den, vážené dámy, milí pánové, milí vzácní hosté. Já bych vás strašně moc rád pozdravil za Západočeský symfonický orchestr Mariánské Lázně, který vám právě přednesl hymnu královských golfových klubů z celého světa. Mám obrovskou radost, že se náš orchestr dostal do nadmořské výšky 800 metrů. Je to tedy samozřejmě pro nás velice těžké, protože vzduch je to řídký. Ale mám opravdu velkou radost, že se nám podařilo s královským golfovým klubem v Mariánských Lázních navázat tuto spolupráci. A my budeme věřit, že v tomto krásném prostředí se nesetkáváme naposledy. Protože dnes nám doopravdy na úplně poslední chvíli nepřálo počasí, což nás strašně mrzí, protože byla připravena nádherná varianta venku, kdybychom hráli před tou nádhernou klubovnou a bylo by to nádherné. Tak já doufám, že se v budoucnu domluvíme a že tu zahrajeme opět třeba ten open air nějaký nádherný. Královský golfový klub slaví 115 let od založení. Je to krásné číslo a my přejeme samozřejmě golfovému klubu v Mariánských Lázních dalších senzačních 115 let, ať máte čím dál víc příznivců a tak dále, protože jste chloubou Mariánských Lázní v té nadmořské výšce 800 metrů nad mořem. Náš orchestr, Západočeský symfonický orchestr Mariánské Lázně, je zase chloubou o 150 metrů níže. 650 metrů, to znamená dole přímo v Mariánských Lázních. A já přeji všem, abyste v životě měli všechno hole in one, aby to bylo všechno v pořádku, protože náš orchestr tak hraje hole in one většinou. Takže my nemáme problém, přejeme to i vám. Přejeme vám všem pevné zdraví, hodně štěstí, hodně golfy milovních příznivců, kteří třeba i rádi sejdou dolů potom, kdy dají 15 ran pod par a půjdou si ještě poslechnout krásnou hudbu do společenského domu kasino. A vězte, že když tento golfový klub vznikal, tak našemu orchestru už bylo 84 let. Dole. Takže my věříme, že se domluvíme a jelikož příští rok náš orchestr slaví 200 let a je to opravdu jeden z nejstarších orchestrů na území Evropy, takže třeba se propojíme i s Královským golfovým klubem zde nahoře, až uděláme něco společného, krásného pro lidi, golfové fanoušky, pro veřejnost i pro politiky. Ať se vám všem daří, hole in one všem. A důležitá informace přichází ještě teď, abych představil dirigenta, který nás dnes diriguje. Je to bývalý šéf dirigent, ale náš stálý host a přítel Michal Roháč. A vlastně teď přichází ta zvláštnost. Protože pan Steve Bereket sice složil hymnu, ale on ji složil pro velký dechový orchestr, kterou na YouTube můžete vidět, jak to hrál krásný dechový obrovský orchestr. A náš nynější šéf dirigent Martin Pešík udělal aranžma pro symfonické těleso. A shodou okolností Michal Roháč se narodil v Torontu, to je Čechokanaděl. Narodil se českým rodičům v Torontu, kde žil dlouhá léta. Takže to má svoji jako takovou společného jmenovatele. A já bych si teď dovolil, protože Královský golfový klub si objednal u nás tuto aranž. A v tuto chvíli se tedy stává majetkem, pouze a jediným majetkem Královského golfového klubu v Mariánských Lázních, úprava pro symfonické těleso této hymny, takže já vám ji takhle předávám. Prozatím partituru. Je to vaše a pro ty ostatní, pro těch 65 klubů, které jsou královské, draze pronajímat, protože je to váš majetek, noty jsou obrovský biznis, takže jako nebát se nastavovat cenu, když budou mít symfonický orchestr v těch městech, kde mají královské golfové kluby pronajmout, Mariánky mají svou vlastní verzi hymny. A jelikož náš orchestr je tak báječný a starý velice a to, co českou hudbu vždycky ve světě nejvíc proslaví, je samozřejmě ta klasika Antonín Dvořák, Bedřich Smetana. Tak my, abychom nezahráli jenom hymnu, ale abychom vás trošku oblažili krásnou hudbou, tak jsme si připravili
že vám teď zahrajem to, co ve světě asi zní nejvíce a nejčastěji z klasické hudby, a to je Vltava našeho slavného Bedřicha Smetany. Mějte se fajn a co vám všem všechno daří.
Thank you.